Hele, tam je Sajoš, za plotem. Vidím tě, Sajo. To je profesionální voják? Lidi, já jsem Lobzan, vydá videa, dneska jsem tu společně s Novasem, s Kotelnou. Čau. A za kamerou je Sajoš. Ten bohužel nemá být ve videu, takže mu neuvidíte obličej. A dneska to bude 100 odběratelů speciál, bude to schovka, tedy obtoč celý areál. Oh my god! Wow! Tak po ploci tady naši šumpačky. Bohužel, kdo budu hledat, bohužel já. Ale mám ještě pro vás jednu dobrou zprávu, běž dál. Tada! Moje mikina, tak první kdo vidí. Kvalitka. A co já? No, má to uvnitř kožich, zahřeje. Kvalitka. A i kapucu to má, takže Kvalitka. rozhodně odebírejte, ať to můžeme prodávat. Dávajte lajky, odběr zvonečky. Jo, a nebudete blbečci. Ještě díky za těch 100 odběratelů a víc, mám pocit, že už jich tam mám. 124 asi, no já nevím. Díky za 60 000 zhlédnutí za všechny videa. To je taky dobrý. 60 000? Vogoši. Skoro 60. To spočítáme. No to přidej. No, Tady to máte napsaný. Tady. matematika. Kalkulátor, já. A lidi, já si myslím, že nic vám v tom nebrání. Dle jako v normální schovce. A můžeme jít na video. Nechystaný na vás. Kotel. A tady je Sajoš. A počítám do 100 sekund. Aby se neřeklo, tak si schovám tady za to bránu. Let's go, aby nekoukal. Už vždycky kouká. A jo, no, odváděč. 3, 2, 1, běž. Run. Lidi. Ne. My se vám ozveme, až budeme na tom. Tak zatím zdar. Keca. Hej, to je naše. Ježiš. Dopak tady běží. Hej, borci si prostě vyberou a vyšli za mnou. Protože to jde víc nám, bro. Máte kameramana. Podívali, nikoho tady nevidím. Tam, jak jsem vám říkal, tu speciální schovku, to vám teďka ukážu, jenom si Tam prostě. takže budou tam, někde na skladení. Nejde. Jo, zdraví, kurka. Oni za mnou budou chodit. Sajo. Kajo, úplně. Cože? Jako? Jméno vás? Kde? Hej, za chvilku nás uvidí. Hej, ten pan za tu budku. Prostě se jako neschováš. Borci, tak jsme úplně v prčicí. A my musíme šeptat, protože my jsme teď podle nás mluvili. Tady na vás? Zalezte do díry, kámo. Tak tady.
Ne, zase. Já jsem slyšel jeho slova. Jeho slova. Říkáš nějaký uličky. Můžete nějaký uličky. Já jsem slyšel jeho slova. Já myslím, že je kotel. Koukejte lidi, jsem takový špinavý. Tady v tomhle ležím. Pro vás to udělám. A teďka jsem se tak... Já jsem tady hotový. Kámo, mě máma zbije. Hej, nemáš to. Musíme zjistit jeho polohu. Kam se mi vůbec nelíbí. Kotelná vole. Kam jdeš? Já se otřel tady o to. Na vás. Na vás. Pojď. Kam, já nevím, kde ten... Je na záchodě. Kam zdráte? Však je ty na hajzle. Kam bude tam, pojďte se komu, teď koho uvidíte. Hej, on sem půjde, chápeš? On tam úplně Kam? Musíme se přemít. Co je? Čím jak dálí. Jo, vidím. No, se koukněte, on je tam úplně někde v prdě. Tam počkej. Tam je, vidíte? U těch dveří tam. Tady jo. Aby se neschoval někdo, to je blbost. Takže. Borci, já se teďka zajímám. Ne. To nejde, kámo, prostě. Já si budu hledat tu sepse. Zajímavý to bude. Já si jenom umístím, že tady nikdo nevlezl, ale vidím. Ne. Parkourista tady. Napište od 1 do 10, jak se vám líbí moje mikino. Můžeš dělat náhled? Kámo, chápeš, že on to obejde? My se musím přemístit. To už nás uvidí. Takhle pojď. Kotelná, pojď za mnou. Kde je? Kde je? Já vidím. Hej, jdem tam. Hej, jdem za křoví. Hej, pojďte za křoví. Pojďte za křoví. Pojďte za křoví. A my jsme mu řekli, že jsme naučili, aby jsme do konta hrima. Pojďte za křoví. No, jsme schovaní. No, schovaní. Jsme. My jsme tě milionkrát viděli. Prosím, blízko. Jsme na okraji. Jsme na okraji. Jsme úplně na okraji. Jsme na okraji někde. To je dobré, to je velká rada.
To je profesionální voják. Bobovi napověděli. Dělej, musíme se schovat. Jo, vím kam. Hej, doufám, že mi... Ty vogo. Jo, ale tak to bylo něco. Já budu první, co? Tak co, jak to hodnotíš? No, tak jako slyšel jsem, že stále říkal něco, že na vás je tady. Ne, já jsem to zkusil, jestli to na tebe řeknou, že? Ale komu? Jakože jestli to na tebe řeknou nebo ne. A já jsem čekala, že když to uslyšíš, tak poběžíš někam třeba tam. Já jdu za půl. Co to pojď sem? Tak já se jdu tady zakempit. Kotelna je právě na střeše. Opita jedna. Tady něco. Kadím. Ne. Nebo F pro Novasa. Co je do komentářů? Počkej. Nesou? Taky vidím. Vidíte? Vlastně F do komentářů. Nováska. Nováska, kukováska. Nováska je chudák. Chudák, hoši prostě F pro Novasa. Jo? Do komentářů. Doufám, že se skovali všichni na stejné místo. Jsem říkal, že na záchody je zákaz. Jestli tam bude, to všichni 3 diskvalifikovaní. Tam taky nikdo není. Co by se stalo? Byla topovka. Ty vogo, to není možný, kde oni jsou. Doufám, že neodběhli pryč, ale věci tady mají pořád. Tím pádem budu na záchodech. Tak, něco tam ještě. To smrdí jako něco. Takže tady vidíte úplně prd. Pozor. Koukej na mě. Jsem skákal nejméně 3krát. Ne? Tady to běžel. Ale mimo, ale. Kde? Tam? On běžel za tím plotem. Mám takový pocit, že jsem tam někoho viděl. Ale on běžel potom tam. Ty to říct, Mám takový pocit, že jsem tady slyšel souše.
Normálně ukradnu mobil. Dělej. Tam druhá krle. Hej, běž tam, jestli tam není Sajoš. Tam je Sajoš, je za plotem. Vidím tě, Sajo. Sajo, vidím tě. Jsi na 10 metrů. Tady za tím keřem byl Sajoš. Vlez tam za ním. Pojď, jsi strašně blízko. Našel zo? Počkej, on je na stromě? Hej, kotel! Sáho, víš, že jsi blíž jak 10 metrů. Další, já jsem od tebe už 10 metrů, ne? Jsem byl. Ale dívej se, kdo tady je. Seš? Teď se, jo. Je to blíž jak 10 metrů. O hodně blíž jak 10 metrů. Hoši, vyhrál jsem. Lidi, doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dávajte lajky, odběr zvonečky, pro nás to spolu vyhrál. Já, dobře ty. Takže. Já jsem to vyhrál. Aha. Kdyby tě se neprozradil, tak bys to možná vyhrál. Fakt, je to pravda? Jo, je, Tam bys nešel. Pro další sovku dejte 15 lajků. A hoši, ještě, Bobu se nás ještě ptal, jestli řekneme, kde je Novas, tak půjde na Novase. Já jsem to zkoušel, jestli to řeknou. A řekl to Sal. Ale Jako téma vybírá další, který bude A pikat. to se ještě můžu rozhodnout. do příští schovky. No, buď Novase, anebo tebe. A nebo nějaký A nebo sebe. A nebo ještě někoho jiného, no. No, Dobrý, takže lidi. lidi, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, odběr zvonečky. No, má ještě čas. Takže lidi, a Proč si máte čas? my se s vámi loučíme a zase čau.